Utéč! Ne, že by mě čištění skládky na blešně už nebavilo. Ale znáte to. Člověk prostě občas potřebuje změnu. Proto se dnes podíváme na nové místo, které se nachází mezi obcemi Lhota a Mrsklesy. Je o něco větší? Je tu jeden pramen? Je tu druhý pramen? Najdou si tu své jak motoristi, tak autoopraváři a dokonce i domácí kutilové. No co dodat? Je to masakr. Kdy hurá do přírody, odpadky už čekají jen na sebrání. Pytle jsou na místě. Týpku! Kámo! Potřebovali bychom pomoc! Hmm.